potom ještě. Taky se šustil, ale. Ne, nech ty mi být. Vy jako všichni s šustil zničit, nebo co, vole? No. Kde on to uskáče, vole? Ne, já ne. Nemáte? Ne. Vy jste mohli. 130 sekundový zápas. A ruku vzadu, ruku vzadu měj. A oba dva umějte. Bo jste stejným stylem, jak to mám já. Oh. Pěkný kryt. To bylo do krytu, pěkně si utrefil. Ajde, já to nemůžu tu nebude, co mám rychle. Vyměňování ran hočí? Do krytu zůstaň. A má, dej tu ruku do vzadu. Veď co pak pošlu, jo? Přesně tak, ruku vzadu, ruku. Pěkně blocking, Davy, pěkně blokuje. Ty vole, pozor, hop. Ty vole. On se zahání, máte, vole. Nemůžeš ho být, vole, z vrchu. Můžeš mu třeba podporu, co toho máte. Pěkně si mu to vykryl. Jo, dobré, stůj, dobré. Dobré. Ty chceš strašně moc všechno placet. Jo, to je adrenalin, o tom se ho bolet, o tom. Jo, sorry.